Vážení příznivci sborového zpěvu, přátelé a vážení hosté, srdečně vás vítám jménem pěveckého sboru Dvořák na výročí, abychom společně oslavili naše významné hudební výročí. 75. narozeniny pěveckého sboru Dvořák, 95. výročí založení hudebního spolku Dvořák, 180. výročí narození Antonína Dvořáka a 115. výročí narození Františka Veselky. Zvláště srdečně mezi námi vítáme nejstaršího syna Františka Veselky, profesora houslové hry a koncertního mistra Františka Veselku, který působil v norském Stavangeru. Jsme šťastí, že naše dvořákovská rodina již 3/4 století je součástí Uherského Brodu a obohacuje kulturní život celého regionu. Díky nadšení stovek zpěváků a neúnavné práci dirigentů se pěvecký sbor Dvořák vypracoval mezi přední amatérská vokální tělesa v naší republice. Za 75 let prošlo sborem téměř 700 zpěváků. Do historie sboru a uhersko-brodského hudebního života se zlatým písmem zapsala rodina Veselkova. Zakladatelem pěveckého sboru Dvořák byl František Veselka, vynikající dirigent, pedagog, zakladatel Uhersko-brodské hudební školy a spoluzakladatel Unie českých pěveckých sborů. Pod jeho taktovku dosáhl sbor vynikajících úspěchů, o čem svědčí například účast na Pražském jaru a spolupráce se Zlínským symfonickým orchestrem. K oblíbenému repertoáru patřila a stále patří tvorba Bedřicha Smetany, Antonína Dvořáka, úpravy lidových repertoárů, písní a spirituály. Přirovnání spolkového života k sboru rodinnému soužití platí v případě Dvořáků do slova a do písmene. Vystřídali se v něm, nebo s něm stále působí rodina Veselkova,
Asmanova, Koubova, Barlokova, Boráňova, Benešova, Neřimova, Goldmanova, Hanákova, Jančaříkova, Veselá a další. Vztah dirigenta Františka Veselky a sboru výstižně popisuje ve svých vzpomínkách jedna z jeho dlouholetých členek, učitelka Vlasta Miklucová. Do Dvořáku jsem chodila na etapy. Nejprve, to mi bylo 18 let, poslal mě do nově založeného Dvořáka pan profesor Hába. Byla jsem vyděšená, když mě František posadil mezi úctyhodné dámy. Cítila jsem se jako nahý v trni, ale brzy jsem byla nadšená. František, ten vážný a obávaný ředitel, se do nás dovedl strefovat tak vtipně a některé smělejší členky mu stejnou míru opláceli. A my ho milovali, i když byl přísný, důsledný, neúnavný. Obdivovali ho a strašně nám bylo líto, když odešel. Ještě, že nám tu nechal Tondu, který všechny tyto vlastnosti zdědil. Antonín Veselka převzal vedení sboru po nenadálém odchodu svého otce Františka Veselky v roce 1970. Řídil sbor se stejným zápalem a náročností vůči sobě i sboristům jako on a vysloužil si svým dirigentským mistrovstvím i smyslem pro humor, jejich respekt a uznání. Svůj všestranný hudební talent rozvíjal na uherskobrodské škole a získal neocenitelné dirigentské a pěvecké zkušenosti po boku svého otce ve sboru Dvořák, v době vysokoškolských studií pak v brněnském vysokoškolském sboru, cvičném sboru JAMU, vedeném jeho strýcem profesorem Josefem Veselkou a v akademickém pěveckém sboru Moravan, kde byl jmenován druhým dirigentem. Pod vedením Antonína Veselky obohatil sbor Dvořák svůj repertoár o skladby představitelů renesanční vokální polyfonie, duchovní hudbu, vánoční mše, spirituály i soudobou tvorbu. Sbor navázal úspěšně na spolupráci se Zlínským symfonickým orchestrem a nastudoval náročná kantátová díla, k nímž patří Orfova Karmína Burana, Dvořákové skladby Svatební košile, Tedeum a Schubertova mše G-dur. Důležitým krokem v historii sboru byl založení komorního sboru Dvořák v roce 1988, který se věnuje především duchovní hudbě. V roce 2005 zpíval s velkým úspěchem při svatebním obřadu holandské prince Florise v Nardenu. Za významné zásluhy o rozvoj hudebního života v našem městě a regionu byl Antonín Veselka oceněn v roce 2001, kdy obdržel cenu města Uherský Brod a v roce 2018 mu byla udělena prestižní národní cena Bedřicha Smetany. Úctyhodnou 50-letou kariéru ukončil v roce 2019, kdy předal taktovku prvnímu dirigentu a uměleckému vedoucímu Petru Kučerovi, který získal vzácné zkušenosti jako zpěvák ve dvořákovských zkouškách, kde mohl sledovat jeho dirigentské umění. Místa druhého dirigenta se ujal Jiří Hrubý. Antonín Veselka přes oficiální ukončení své činnosti v roce 2019 nadále aktivně ve sboru zpívá, pomáhá s nácvikem v dělených zkouškách a zapojuje se i jako dirigent. Pěvecký sbor Dvořák působí velmi aktivně ve svém městě, regionu a České republice a účastní se pravidelně významných domácích i zahraničních hudebních festivalů. Sám se také stal zakladatelem a organizátorem 5 ročníků festivalu sborových lidových písní s mezinárodní účastí, který se konal pravidelně jako trienále pod zášitou města Uherský Brod. K nezapomenutelným zážitkům patří vystoupení sboru na Pražském jaru v amfiteátru, v Tallinnu, výměnné zájezdy, vystoupení a přátelská posezení se sbory ze Slovenska, Polska, Maďarska, Bulharska, bývalé Jugoslávie, Belgie, Anglie, Nizozemí, ale také vystoupení na soutěžích, mezinárodních festivalech Praga Cantat v roce 2005 a Cantate Bavaria v Mnichovně v roce 2019. Svým zpěvem uctil sbor při svých četných návštěvách na dnu památku Jana Amose Komenského. Opakovaně se sbor zúčastnil mezinárodního festivalu v podhůří Alp, italské Alta Pusteri, který je vždy zahájen nahoře Kronplatz u zvonu smíření. V současné době má pěvecký sbor Dvořák 50 členů a jeho repertoár sahá od renesanční polyfonie po soudobou tvorbu a zahrnuje v nemalé míře úpravy lidových písní, koledy, spirituály i muzikálové písně. Sbor pořádá kolem 15 koncertů ročně a pravidelně organizuje soustředění v bojkovském Eurocampingu.
I přes velké věkové rozdíly v něm vládne přátelská atmosféra. Je pro nás ctí a potěšením rozvíjet dále tradici uherského brodského sborového zpěvu. Vážíme si příznivců a přátel sborové hudby a děkujeme městu Uherský Brod a sponzorům za podporu. Těšíme se, že brzy ve Dvořáku přivítáme další nové členy, kteří získají díky společnému zpívání, stejně jako my, celoživotní imunitu ničící věry, špatné nálady a přinášející radostné a osvobozující pocity. V úvodu se nám sbor představil skladbou autora, jehož jméno nese skladbou Antonína Dvořáka Napadly písně. Sbor pokračuje dalším významným českým autorem Bedřichem Smetanou, komorní i zpíšený sbor uvedou duchovní skladby a první blok zakončí klavírního doprovodu s výběrem muzikálu West Side Story Leonarda Bernsteina. Po přestávce v druhém bloku koncertu uvede komorní sbor Dvořák variace na Schubertovu píseň Pstruh. Velký sbor následně provede průřez repertoárem celé historie sboru, především zastoupení lidových písní. Zazní písně nastudované Františkem Veselkou, jeho synem Antonínem a současným dirigentem Petrem Kučerou. Poslední dvě písně dnešního koncertu, Což se mě mámila v úpravě Jaroslava Krčka a Zborová zdravice, Když si člověk zpívá, Zdeňka Lukáše, zazní v premiéře. Přeji vám příjemný a ničím nerušený kulturní zážitek. Thank you.
Thank you.
Gospodu Bohu pomoli se.
Nieraz mi o nie sniedzę.
Thank you.